klasických u nás v naší mini galerii. Tento dnešní den je opravdu sváteční, doufám pro všechny. A u nás v Roznohletě je ještě sváteční tím, že máme košt vína, jakýsi výjimečný fotbal. Nebudu říkat, jaký a o co se hraje, to po mně nechtějí, abych se nestrapnila. A pak ještě určitě výjimečnou událost je tato výstava, o které teda promluví kompetentní osoby. Já jenom bych chtěla říct, že je to výstava pro nás výjimečná v tom, že je opravdu mezinárodní, a to doslova, protože se dozvíte, bo už jste si třeba stihli přečíst, kolik autorů tady jako vystavuje. A jedná se teda vyloženě o grafickou tvorbu. A já bych chtěla velice srdečně přivítat vzácné hosty z Belgie, paní Chris Verheyen, ona mluví slovensky, můžete si svět vykládat, nemusíte anglicky, a paní Zoru Petrášovou. Hlavními iniciátorkami tohoto nápadu, takže oni vám o tom řeknou víc. Takže ještě jednou vás srdečně vítám a přeju pěkný zážitek kulturní. A co ty chceš? No já právě zežítám slovo, si musím vzít. Jak jste výstava sem dostala, jo? Protože my jsme minulý rok to domluvili, a s Marianem Komáčkem, my jsme jeli, měli jsme cestu do Antwerp, tady Christ, a kdy Marian Komáček, to je známý umělec, který tady vystavoval na Hodech, tak on vlastně je seznámil Christ, a potom jsme dělali spolem litografický workshop v Mojmírovcích, a tam přijeli ke mně, jsem jich pozval ke mně do litografické dílny, do Rozdové Hoty, a když viděla nástěnu valbu Augusta Rodena, a že tady byl v Roznové Hotě, že tady musí být také, že? To říká takovou památní větu. No a tak já myslím, ano, tak jsme to domluvili, dohodli a je to tady ta výstava. No. Byla před náma, přes Roznovou Hotu do centru Budapešti. Teraz jsme to vezli. Tak muzikanti, zahrajte a potom.